Čau lidi, a vítejte u mého dnešního zase dalšího dílu. Dneska je to už po třetí video na mém telefonu na Mobizenu. A je to jináčí, je to trošku novější verze Car Simulator 2015. A dneska tu máme trošku větší rozšíření, než jsem očekával, takže já se si tu stáhl, už jsem to kolikrát hrával, ale viděl, jako už mě to moc zabavilo, tak jsem radši hrál to poslednější. Takže teďkon budeme hrát tohle. Dobrý. Tak, takže teďkon budeme hrát tuhle tu hru. Příštím díle se rozhodl, že budeme natáčel asi ten druhý díl z Racer Drift. Já jsem to chtěl natáčet, tak jsem říkal v minulém díle. Já to chci natáčet. No a uvidíme, jestli se na to ještě dneska dostanu. Protože já jsem naplánovaný, no to ještě něco jiného natáčet. A teďkon jsem asi doma, tak nejsem na počítači. Nejsem na počítači, jsem doma, ale nejsem na počítači. Takže teďko ne, no. Takže teďko ještě nebudeme rád. Zatím teď ne, no. Takže si to teďka. Doufám, že se to nesekne. A ono se to prostě bude sekat. Kdybych nenatačil, tak se to prostě nesekne. To je to dojedeme, uděláme si nějaký blbůstky. Pak asi ukončíme videjko. Že já tady radši vždycky brzním, protože... A je. A to ještě jak ještě mu natáčím, tak mě se to ještě hrozně seká. To naskoukám. Tady, jak to zase mu objel? Jo, ne, to nejde objel, jo, šlo to objel. Já tyhle diskoky nesnáším prostě. Člověk se na to ani nemůže vynasoustředit. Ono hlavně, jak se to ještě ke všemu seká. A pak člověk se na to nesoustředí. No. To seká to hrozný. A musíme už na to nějak udělat, udělám to nějak. Tak. A se to seká, tak pak se mu to zatáčí. Aha, tak jsem nerozkočil. Ty blbosti. No, takže tam já nějaký svoje blbostky. Uvidíme, co si uděláme. Co budeme dělat. Dobrá, nechci to lépe. Tak to musím jako zrušit. To nevím, co budeme dělat.
Tak dám restart. Bac. Tak a teď jdem dělat nějaké své blbosti. Náš košel bude se teď na chvilku. Zařadíme si. A pak... Já si ukončím video. No a pak příští míle nevím, co budu natáčet. Uvidím, to se ještě rozhodnu. Počkej, já jsem to zabrzdil. Tak a jdeme nahoru. Řádit. Bum, bác, bum. A zkusíme to nahoru. Ani co se opravovat nemusel. A. Takže kdybych náhodou sletěl z té hory, tak... Tak se stejně rozumím. Stejně dáme až nahoru a pak skočíme. Jestli to teda dáme, protože... A dobrý. Tak to prostě nesmí vzdávat. Pak to prostě vzdá v kopci. Bude za ně zahrabu. Tak, ještě chvilku se zarádíme. A pak ukončíme chvíli. Nebo ještě nemusíme tam učit dřiny. Vždycky se to odpočítává. Nakladnu, zakladnu, nebo tak. Bum, do strašáka.